Tady se nacházíme v části výstavy, kterou věnujeme Twain za druhé světové války. Pojmenovali jsme ji Schovej se, válko, podle důležitého cyklu, který Twain vytvořila. Twain prožila válku na Žižkově ve své garzonce, kde také skrývala po velkou část války básníka Jindřicha Heislera, který byl židovského původu. Jindřich Heisler se přidal k surrealistické skupině v roce 1938 a spolu s Twain spolupracoval na několika básnických sbírkách, nakreslila básně k jeho sbírkám a za války spolu vytvořili také jedinečnou knihu z kasemat spánku, která je založena na jakýchsi miniaturních krajinách, do níž jsou vloženy básně Jindřicha Heislera. A zároveň Twain tvořila své vlastní dílo, v kterém velmi osobitým způsobem reflektovala ten válečný kontext, krutost té války. V letech 1939 až 1940 pracovala na cyklu Střelnice, kde už ten název vlastně je dvojznačný, zároveň evokuje ten dětský svět poutí a střelnic a zároveň tu krutost, tedy, kterou Twain prožívala za války, kdy údajně i téměř pod jejími okny nacisté postavili střelnici. A ona v tom cyklu kombinuje právě ten dětský svět. Vidíme tam panenky s utrženými hlavami, hračky nějakým způsobem vybuchlé, rozervané a zároveň tedy spojené s tou krutostí války s mrtvými zvířaty. A Twain tak velmi jedinečným způsobem vyjádřila tu hloubku zasažení vůbec samotné lidské existence, dětského snu, vůbec schopnosti úžasu, nevinnosti v každém člověku. Myslím, že to je jedinečné svědectví o válce v celosvětovém kontextu. V roce 1942 navíc zemřel Jindřich Štýrský, což byla taková soukromá tragédie ještě v rámci toho dobového kontextu v životě Twain. Twain to prožívala velmi bolestně, reagovala na to obrazem Smutný den přímo v tom roce 1942 a v roce 1943 ještě vzdala Štýrskému hold obrazem na zámku Lacoste, který, jak samotný název napovídá, je vzpomínkou na Štýrského zájem o markíze de Sade. Štýrský se v roce 1932 vypravil přímo na zámek Lacoste, na jeho sídlo do jižní Francie a pořídil tam soubor velmi zajímavých fotografií, na kterých zachytil právě ty rozpadlé stěny prorostlé vegetací toho již rozpadajícího se sídla rodu de Sade. A Twain ty fotografie měla a očividně jí tedy inspirovali k tomuto obrazu, kde zachycuje taky tu stěnu těch ruin toho zámku, z něhož vystupuje šakal, který rdousí holubici. Je to velmi zajímavá práce s iluzí a s realitou, kdy v tomto případě za války vlastně ta realita přebyla svou krutostí jakoukoliv imaginaci, takže to napětí vlastně mezi tím, co je iluze, co je realita, je tady velmi zajímavé a Twain vyjádřila právě toto jakési převrácení té intenzity reality a imaginace a zároveň zde opět konfrontuje dětský svět a tu krutost ve formě těch několika kuliček a prázdného důlku. K tomuto obrazu se také váže zajímavý příběh, jakým jsme ho získali do sbírek Národní galerie, protože tento obraz byl dlouho nezvěstný. Existují vlastně dvě verze. Twain se k tomuto obrazu vrátila ještě v roce 1946, což svědčí o tom, jaký mu přikládala význam. Vytvořila ho ve větší variantě, která má stejnou kompozici, akorát z té stěny ještě vylézají choroše, čímž podpořila takovou tu interpretaci pomíjivosti nebo vyjádření pomíjivosti a zmaru. A tato varianta byla dlouho nezvěstná, ta první, a nám se před lety vlastně dostala do sbírek díky odkazu paní Žižkové Lind, která žila ve Švédsku a ve své závěti nám tento obraz odkázala. A tím bych jí chtěla také vzdát hold, protože to je opravdu velmi důležitý přírůstek do našich sbírek, protože tento obraz patří opravdu mezi nejdůležitější díla, která Twain vytvořila.